Posedlost zdravým životním stylem není jen výsadou moderní doby. Vaření bez tuku a škodlivin bylo v módě už ve staré římské říši, a to díky speciálním břidlicovým hrncům. Tradice nejlépe přežila v severoitalské Valtellíně. Není divu, speciální kámen na výrobu hrnců tady těží za rohem. Hrnce, se kterými nejenže nepotřebujete žádný tuk, ale vaše pokrmy navíc zbaví všech škodlivin. Spotřebují minimum energie a jídlo uchovají čerstvé i několik let. I když to tak může znít, nejde o high-tech novinku, ani o futuristické vize vaření budoucnosti. V severoitalském údolí Valtellina totiž tenhle zázrak vyrábějí už několik tisíc let. Za výjimečné vlastnosti může speciální mastková břidlice, zvaná Pietra Olare. Na světě se nachází jen na několika málo místech a jedním z nich jsou právě skály svírající malebné valtellinské údolí. Tyhle břidlicové hrnce se v našem údolí vyrábí už téměř 4000 let. V roce 1866 se ale s jejich výrobou přestalo. S rozvojem průmyslu je totiž vytlačily lehčí a levnější nádoby z hliníku a slitiny. Spolu s šedavým kamenem rychle upadla v zapomnění i receptura na jeho náročné opracovávání. Tisíciletá valtellinská tradice, která fascinovala celou římskou říši, by zřejmě na dobro zmizela, nebýt zvědavosti a tvrdohlavosti Roberta Lucinettiho. Příběhy o tomhle kameni a skrytých lomech, ve kterých se těžil, jsem slýchával celé dětství. Nikdo už ale nevěděl, kde přesně jsou. A tak jsem začal trávit víkendy tím, že jsem se je do kopců a skal vydával hledat. Postupně jsem jich objevil celé stovky a tím rostla i moje touha s tímhle kamenem pracovat. Žádné učebnice ani pamětníci už ale neexistovaly, a tak si Roberto musel vystačit jen se starými vykopávkami a vydat se náročnou cestou pokusů a omylů. Tohle je 2000 let starý kalich. Vidíte na něm, jak museli být tehdejší řemeslníci neuvěřitelně zruční, protože soustruh, jaký používám já, samozřejmě neměli. Kalich se zachoval v úžasném stavu, při dolování ze země ho ale bohužel kus ulomili. Říká se mu grál z Valchiaveny, podle našeho údolí, a já dnes vyrábím stejný model. Nádoby z Pietra Olare, jak se mastkové břidlici v italštině říká, oblast údolí Valtelliny i Valchiaveny ve starověku proslavili po celé římské říši a staly se velice žádaným obchodním artiklem. V prvním století po Kristu se vynalezla technika, díky které se při výrobě hrnců dali z původně zbytkového materiálu v jeho středu vyrobit další nádoby. Šlo o princip podobný matrioškám. Díky tomu se hrnců začalo vyrábět mnohem více a mohlo se s nimi i obchodovat. Předměty z Pietra Olare se našly ve vzdálenosti až 1000 kilometrů od místa, kde byly vyrobeny. Byly tak důležité, že se dokonce speciálně zmiňovaly v závětech, spolu s pozemky a domy. Měly totiž velkou hodnotu, protože jejich výroba byla časově ohromně náročná. To se nezměnilo ani dnes. Na jednom hrnci stráví Roberto i 2 dny práce. Vyrábí se celý z jednoho kusu kamene, který se opracovává na soustruhu a částečně i ručně. Zapotřebí je přitom co nejvyšší soustředění. Pietra Olare je totiž tvrdá, ale zároveň křehká, a tak může kvůli sebe menší chybě přijít celodenní práce na zmar. Tady vyrábím nádobu na uchovávání potravin. Pozná se podle kamenné obruby, díky které se snáze zvedá. Vnější část je hotová, teď musím ještě vyjmout kamenné jádro pomocí těchto háků, kterými ho vypáčím. Jde o náročnou část, protože se stále dělá celá ručně. Podle toho, jak je hrnec veliký, to může trvat buď hodinu nebo celý den. Zatímco dnes se cena hrnců pohybuje kolem 500 eur, v minulosti stály doslova celé jmění. I přesto si je ale bohaté římské hospodyňky zamilovaly. Vařené maso totiž v uzavřených kamenných nádobách vydrželo až 2 roky a sádlo dokonce 50 let. V době bez elektrické energie šlo o absolutní luxus, který se zatím nepodařilo překonat ani moderním vědcům. Ke znovu objeveným kamenným hrncům se tak i přes jejich vysokou cenu valtellinské restaurace s chutí znovu vracejí. Na tomhle hrnci vaříme už téměř 30 let každý den. Patřili jsme k Robertovým prvním zákazníkům. Pokud s nimi dobře zacházíte, jsou prakticky nezničitelné. Nejlepší jsou pro přípravu masa, které zbaví všech toxinů a nemusíte k němu přidávat ani žádný olej nebo vývar. K povrchu se totiž nepřichytí. Kámen do sebe navíc za roky vaření nasál vůni masa. Chuť pokrmů, které v nich vaříte, tak ještě umocní.
A to umějí valtelinští náležitě ocenit. Svou kuchyní je totiž tenhle region proslavený, i když na rozdíl od jihu Itálie tu na lehké dietní recepty můžete rovnou zapomenout. To dokazuje i největší krajová specialita, zvaná pizzoccheri. Jde o pohankové těstoviny s brambory, máslem, sýrem a kapustou. Tohle jednoduché jídlo ze surovin, které byly dostupné i pro chudé horaly, přežilo i přeplněné supermarkety 21. století a na dodržování originální receptury ve všech místních restauracích dohlíží speciální akademie. Pro valtelinské totiž pohankové pizzocchery symbolizují jejich kořeny, na které rozhodně nehodlají zapomenout. A mlsné jazyčky turistů jsou jim za to náležitě vděčné.